Doufám, že jste splnili domácí úkol a pilně jste trénovali a naučili jste se používat dohromady první a pátý prst. My tomu říkáme takzvaná dudácká kvinta a s tímto doprovodem si vystačíte úplně k základním lidovým písničkám. Jo, takže například uvedu, zahraju vám kousek písničky, kterou určitě znáte a už to vypadá docela dobře. Asi jste všichni poznali, šel tudy, měl dudy, jo, takže vy se to taky můžete zkusit. V C-dur, když jsme u toho, tak od C. Takže my začínáme pátým prstem na G-čku, třetím E, F a zase G, E, F, G, F, E, D, C, C. Jo, a třeba jenom tu ten kousek si zkusíme dohromady. Jo. E, F a zase. Zas to zahrajeme znovu. Jo, pořád nic nevážu, všechno odsazuju a zvednu levou. Pouštějte si to několikrát, zkoušejte si to, až to zvládnete, tak můžeme jít dál. Je Dčko, Ečko a zase D, D, E, G, F, E, D, C, C. Komu by to dělalo problém, tak si zahraje jenom pravou. D, D, E, G, F, E, D, C, C. Pak to teprve může zkoušet dohromady. Jo? Takže tu tomu doprovodu říkáme dudácká kvinta. Opravdu můžete na to třeba použít i další lidové písničky, není to jenom o šel tudy, měl dudy. Používá se to velice často. Tak, my můžeme pokračovat dál a to notou A a H. Tady každý, když řeknu najdi mi A nebo H, tak spousta lidí nebo dětí si odpočítává C, D, E, F, G, A, H, C. Ale, jak už víte, co jsem vám říkala minule, když budete znát tu abecedu hudební pospátku, C, H, A, G, F, E, D, C, tak vy víte, když třeba řeknu nota H, tak je hned pod Cčkem. Nemusíte si složitě odpočítávat, ale půjdete o jednu dolů. Víte, kde je Cčko a pod ním je H. Takže vy si zase můžete pro lepší orientaci několikrát to Háčko na přeskáčku zahrát. Pak nás bývá poslední nota mezi Gčkem, Háčkem a. A máme všechny noty C, D, E, F, G, A, H, C, C, H, A, G, F, E, D, C. Myslím si, že tohle už jste zvládli. Jo? Připravila jsem si teďko pro vás další písničku. Určitě ji budete znát. Budete umět zahrát v následujících dílech. My se ji zatím naučíme jenom pravou rukou, protože ten doprovod, ten se teprve budeme učit, ale my už známe aspoň základ, známe dudáckou kvintu. My si k tomu vysvětlíme další akordy v následujících dílech, ale teď teda aspoň tou pravou. Takže dáme si na G
palec a zkuste teda podle mě, zatím vás neučím hru podle not, to si také budeme vysvětlovat v následujících dílech. Naučíme se číst noty nejen v houslovém, ale i v basovém klíči. A právě, abyste si sami už podle not dokázali něco zahrát. Tak, teď zpátky k písničce. De facto pár hraních copánků. Dáme si G, C čtvrtým, H třetím, čtvrtým, C, D maličkem a druhým D. Zkuste si to několikrát. Opakujte pořád do kolečka. G, C, H, C, D, A, D. Nikam nedáváte jinam prsty. Opravdu jsme začali zase od Gčka všemi pěti. Jo? Tak se nebojte, že najednou nejdeme za sebou. Už ty prsty přehazujeme, ale jsme pořád v té pětiprstové poloze. Jo? Takže naposled pak půjdeme dál. G, jednička, čtyřka, C, H, trojka, C, čtyřka, D, pětka, A, dvojka, D, pětka. Jestli máme, můžeme dál. C, čtyřka, H, trojka, A, dvojka, H, trojka, C. Jo, ještě jednou vám to zahraju v tahu teďko, abyste odkoukali, že opravdu jsme kousek, není to nic složitýho. Jo? A jak na ten doprovod, tak to si vysvětlíme v následujících dílech. My jsme se naučili, jak používat dudáckou kvintu u písničky Šel tudy, měl dudy, ale tady tu dudáckou kvintu vlastně můžete použít na jakoukoliv lidovou písničku. Například Ovčáci. Jo, jde to opravdu na spoustu písniček. Jo, nebo Maličkásu určitě znáte. Není to nic těžkýho. Pořád v levý C, G. Jo, zkoušejte se sami. Určitě znáte spousty lidových písniček. Zkoušejte si, trénujte. A hlavně trénujte Love Me Tender, protože my se v dalších dílech budeme učit, jak to zahrát i s tím doprovodem.